Penaltě čelila i Plzeň a kvůli tomu ztratila náskok v Mladé Boleslavi. Faul Hubníka na Komličenka. Pavle, tam se teď na tvůj názor. Tak co jsem četl komentáře, tady Hubňa se nějak nerozčiluje, tak si myslím, že asi ta penalta byla. Mm-hmm. Sám to... si pro tu penaltu došel Komličenko. Ale tam balon dopředu a skluz. Já vždycky říkám, když si to Rajny takhle faulal v přípravě, pak se divil, šel dvakrát do skluzu a byly dvě penalty. Když jdeš prostě do skluzu v 16, tak si koleduješ o to, že rozhodčí si to vyhodnotí, jak si to vyhodnotí. Jo. No i ten útočník. No a tady z toho polu to bylo, já vidět, že ho vzal přes to koleno, akorát on se blbě prhnul, že to jako to vypadalo, že jde pro, simulaci, že jde pro penaltu, ale ten balon je pryč a Hubňa, mu tam trefil koleno, no tak jako... Tak penalta. Musíme říct asi na základě těch penaltových situací z toho víkendu, ještě, že video máme zase, ne, protože jako... asi všechno bylo posouzeno, takže si to rozhodčí minimálně obhájí. Ne? No to jo. Není tam nic kontroverzního z těch verdiktů. Akorát, že se ti nepodíval na toho závišku. Jediný kontroverzní moment bylo, že ta záviška možná mohla být, no. Že to bylo a zase se k tomu vrátíme. Ale za to nemůže video, on se nešel podívat, že? No protože byl přesvědčen, že to není vůbec penalta, no. Jako, či to s videem. Nebo mu to s videem asistent řekl, nechoď se dívat, podle mě to je... Ale ono to bylo opravdu, tohle to byl zákrok, jak jsme říkali, někdy jsou takový zákroky, že polovina řekneme, že to byla penalta, polovina řekneme, že to nebyla penalta. Nebyl to tak jednoznačně, podle mě. Jo. I tenhle zákrok bereš. Já beru, ne. Ale i tenhle ten zákrok, že kdyby on tu penaltu nepísk, tak i tak si obhájí, že jde písk. No, tak to je zase no, jasný. Super. To jsou ty pravidla výborně nastavené. Umíme si je ohnout. Vždycky je to tak, jak bude penalta, jak když ji pískne, rozhodčí. Ne, ale tam z toho pohledu z týhle bylo jedný to, bylo, byla jasně. No, zhadu to nebylo vidět ze předu. Ano. Protože je výklad pravidel, tam je prostor. Příliš široký. Tam je to od do a kdo to určí, člověk. No. To je jak se zákonem, že? Jako ze dvou pohledů bych řekl, když jsem viděl toho Hubníka, když jsem viděl ze dvou záběrů, tak mi to nepřipadalo jako penalta. Ale viděl jsem to potom z toho třetího ze strany a tam jsem říkal, jo, tak ono trefil. A to z těch prvních dvou nebylo vidět.